Ruty, šuty, Arizona, horko. Co s paní na poušti? Velká kosa. Včera jsme dobře zabazošili, už mě ruply nervy a musel jsem si koupit další kolo. Takže máme novýho kámoše a můžeme bydlet tady u něj na zahradě, což je úplná pecka. Království blízko mexických hranic, ale stále v Arizoně. Starý halogenky od Boše za tyhle nový letky od Číňana. Uvidíme, jestli to bude makat. My si to připravili už na přejezd těch hranic do Mexika, ale nový zázemí tady na mechošení, takže znovu spíme tady vepředu a jdeme do akce. To je pecka, mít možnost udělat si bordel kolem auta. Takhle se tady rozebírá naše spaní. Je tady málo věcí, takže to jde takhle pěkně. Tak. A je to. Tak. Stoleček. Office. Už po druhý se zkouším zprovoznit brzdu přední. Ona je úplně světá, ale po první se mi to nepovedlo, zase mi chybělo nějaký nářadí, ale teď už to dře tak, že prostě nějak musím. Si trošku pročistím ty písky. A teď bych měl sundat ten brzdič a bylo by to v pohodě, normálně bych to takhle stáhnul ty písky, ale on sundat prostě nejde, protože květa. Takhle jako se to bude zapírat o kotouč, což není optimální, ale nějak se to trochu povedlo. Jo, poctivě světý, takzvaně na plech. Tak teď jsem zvědavý, jestli tam do toho narvu tu novou desku. Stará deska, nová deska. Yes, teď to tam ještě nahulit, jdu do akce. Jo, první destička na místě. Na Pepu. Super garáž, tady se člověk zvedne od heveru a hned je v hospodě. Dal bych si zrovna jednu Plzeň, prosím. Až tak, jo? Asi jo. Třeba zvolna? První moje výměna brzdových destiček na autě v životě hotová. Tak jsem zvědavý, jestli tam šustili jenom ty světý desky nebo i ložisko. Doufám, že jenom ty desky, to by mě hodně ulehčilo život. Gabi, co s tím kruháčem? No, je trošku jenom seřazený. Stejný, než jako vždycky. A jedeme repete na druhé straně. Tady přes starou desku, abych nezničil pístek. Normálně sykovky a už jede pístek dovnitř. Pístek zamáčkle a nová deska tam jde normálně rukou takhle, jak po másle. Teď tohle rozpěrka a teď už to jenom zamáčknu zpátky. No to, není nad to, když máme jeden klidu, si tady trošku rozhodit palubku. Přece jenom to tady od dlouho nebylo. Je to venku a tady je vidět, že už nám dvakrát hofilo v palubovce, což teda čumím. Možná to nebylo nám, možná už je to historický, ale krapec to tady se odpálilo. No, pár věcí nám nefunguje. Tady jen to topení spíš. Dobrej, dobrej. What do you think, Andre? Yeah, nice view. U všech kaktusů, kde to zase jsme? Gabi, hoď to na kaktus. Takzvaně pověš prádlo na kaktus. Jsem chytil zrovna rukou kaktus. Zkoušíme mexické jídlo ještě tady v Arizóně. Thank you for riding today. It was fun. Gabi. No. O co jde? O pověš. Z mořských produktů. Seafood tower.
Hustý je, že před minutou jsem byl v zimní bundě a najednou jsem v triku a je teplo. Takhle to bude vypadat. Mají to ty Číňani udělaný pěkně, tady normálně spojky drátů, pěkně zaizolovaný. Yes. Tady to drátkování po mně, až někdo dostane, tak to bude sejrat. A jak to jde v dílně vzadu? Dobrý. Mexická specialita, koupená tady v Arizóně. Normálně tatarák z mořských plodů, jako různých. Syrová kreveta, je libo syrové chapadlo z chobotnice. Co si dáš, Zabi? Já si dám krevetu. Taky křupne, co? Neprošla varem totiž. Je jenom zakáplá limetkou. Tady ta točna nás štvala i u Jokera v Čechách, že prostě do tohohle je blbej přístup, že není možný ho plně takhle ze zhora využít. Vadí tomu tady ta točna, takže já tady takhle vyříznu takovýhle pásek, aby nám se tam vešla baterka. Jinak bychom to nepotřebovali, kdybychom neměli větší baterku. Ale i tak se to snad hodí, tak doufám, že neoslabíme moc tu točnu a jedem bomby. Dneska tady v Arizóně u skokánku o pneumatiky je mega makačka. Všude nářadí, který jsme si tady půjčili od novýho kámoše, a maká se. Tady se stříhá, tam se teďka uklízí po mým bordelu, jak to jde? Jo, dobře, nějak. Dokonce se i vaří. Tady vzadu máme novou tady kapsičku z bazuše, z vrakáče nalezenou, přidělanou. Tady jsme dneska přidělali tenhle poslední nosič a tady tyčku. Normálně přesně totožnou s našejma Origo jakýma tyčkama, tak jsme tady našli na zahradě. Úplná pecka. Teď tady ta hustá záležitost uříznutí týhle točny, aby se nám tam vešla baterka. Pak se tady drátkovalo, museli jsme natáhnout tady kabely pod sedačkou, takhle právě k baterce. Tady od nových světel. A jde se dál, den ještě nekončí. Office, kuchyně a garáž. Tak tohle je událost dne, jestli sem padne ta baterka nebo ne. Yes, dost hustý. Jako nemůžeme teď otáčet sedačku, ale ta se stejně neotáčí, ale normálně to sem padne úplně. Tak to je brutální. Dobrá práce. We are in Arizona. We met this guy. Now we are new friends. And Casey, tell us, hey. How is it living in desert? I love it. I love it. I'm glad that I got some buddies from the Czech Republic here with me. We had a lot of fun. Got to bike. He got to show me what a real biker looks like on a bike. So I got some work to do. He already gave me some points, and we're gonna see what happens. Let's see if they like Mexico. I hope everything goes good. We had fun, bro. We had fun. I had a lot of fun. Thank you, KC. All right, you got it, brother. Yeah. Tady vepředu probíhá elektrikářství a pokusy a jedí se tady kuřata a tamhle vzadu se ladí záclonky. Ano, konečně se zbavujeme těchto zelených hrůzostrašných a pod nimi jsou originální hnědé, což vypadá mnohem lépe. Takže jedu. A vzadu se jí zelenina. Měsíc hledám pneumatiky s kolama na bazoši, až nakonec tady koupíme nový.
A 3 dny potom se v místě, kde jsme před 3 dny byli, objevil Super Deal Klasika. Takže zatímco se vzadu šijou záclonky a dělá se trošku estetika, tak tady vepředu se z Hořčicí uklidňuju u této zátěžové zkoušky našeho nového elektrosystému. Zatím to vypadá bídně. Potřebujeme asi pevný panel, ne ten flexibilní. Co? Ovči, co? Vždycky jsem chtěl makat na šrťáku. Ej, s Mexikáncema. Dneska pro změnu jsme na vrakáči Tusconu, nebo Tucsonu, a pátráme po náhradním kole. My jsme měli jedno rezervní, ale nějak tady nemají německý auto, takže bída. Tady je po nehodě zapáčený jedno kolo, co by se nám šiklo. Ale nevím, jak to z toho auta dostat. Asi tohle nedostaneme. E320. To je to správný číslo, ale jak dovnitř? Tenhle Mercedes ve velký topovce, nějaký starý kabriolet, a ten má přesně taky kola, co by nám docela dobře pasovaly. Hlavně tyhle jdou na T3 bez použití podložek a dalších vychytávek. Prostě mají ET Offset 34, což většina starých Mercedesů má 41, tam jsou potřeba podložky, ale na 37 už nejsou, na 34 určitě nejsou. Parádní chromovaný tady z kabrioletu, ale už máme kola. Starý Chevy, dobrý kousek. Ty je velké, ale široké. Široký je to jako hovado. Kdybychom normálně mohli spát snad na šívku. Tak kam jedeš? Pro co dneska? Dneska pro kola. Tady budeme mít držák na náhradní pneumatiku. Normálně stojí tak kolem $600 a tady hodně solidní, bych řekl, kvalitní za 30. Ty naše náhradní kolo asi tedy. Jo, asi je stejný. Tak dobrý, tohle je dobrý nákup. Šiju tady takovou zástěnu. Když odcházíme z auta, tak ať nejde vidět do auta. Závěrečný úklid před hranicema do Mexika. Musíme to rozhodit na různý místa, aby to nevypadalo, že vezeme nový set kol a chceme to prodat v Mexiku. Jo. Takže 1 až 2 budou tamhle a 1 až 2 někde. Ale bude.